vážení, zkouška dospělosti začíná, takže hodně zdaru. To zvládneš levou zadní. Ty se tak máš, že jdeš první. Ty se tak máš, že jdeš poslední. Jako bez maturity nejseš nikdo. Třeba budeš mít štěstí na otázku. Tak ale zas od maturity vyhodí jen ty největší lůzry, ne? Komise je Lencová. To nám to určitě dá. Komise je Lencová, jo? Tam mě vykopnej, že jo? Petr říkal, že to včera bylo úplně v pohodě. Nechci ti radit, ale měla by se to ještě zopakovat. Již moc to prožíváš. A to se ti jen zdá, že nic neumíš. Hele, na potítku tam se ti to všechno vybaví. Já umím jen trojku. Jako jediný, co fakt neumím, je 24. Já už se těším, až to budeme oslavit. Při mě, jestli se ti zeptá na tohle, tak to asi nedáš.